Zdravím vás u úplně prvního videa na mém novém YouTube kanále, teda snad, ve kterém bych se vám chtěl napřed tak nějak rychle představit. Já jsem Boleslav Bílý a tohle je můj nový YouTube kanál, tedy snad. Asi si teď říkáte, ne, zase další kit, co bude natáčet akorát Minecraft a budoucnosti. A já to chápu, protože když se podívám na většinu YouTube kanálů, které byly vytvořeny po roce 2018, tak ta tvorba je tam opravdu velmi slabá a kvalita těch videí je naprosto příšerná. Nicméně bych se chtěl právě o takovéhle věci distancovat, ale k tomu budu potřebovat nějakou diváckou komunitu, která by mi pomohla se změnit v té mojí YouTubeové tvorbě k lepšímu. Nikoho nechci vidět, nikoho neutím, aby tomuhle prvnímu videu dal hnedka palec nahoru a mému kanálu hnedka odběr. Každopádně, co tady budu natáčet, to záleží jedině na vás. Nebudu natáčet ani tak to, co chci já, ale spíš to, co chcete vy. Tudíž pokud chcete, abych natáčel gameplay, tak budu natáčet gameplay. Pokud chcete, abych natáčel top 10, nebo je to top 10, tak budu natáčet top 10, nebo je to top 10, a tak dále. Vím, že tohoto video asi nestalo za moc, to si omlouvám. A že máte asi chuť tomu videu dát hnedka dislike. Což chápu, protože uznám, že tohoto video asi stojí absolutně za nic. Nicméně doufám, že se s vaší pomocí budu moct v té mojí tvorbě na YouTube zlepšit. A to by bylo pro toto video asi všechno, pokud chcete, nemusíte. Já vás nenutím, ale pokud chcete, tak k tomuhle videu můžete, ale opět nemusíte, pokud nechcete dát palec nahoru nebo like a mému kanálu odběr. Já se s vámi prozatím rozloučím a uvidíme se tedy snad u nějakého prvního, už ale svůj trošku pořádnějšího videa. Nazdar.